OK, tak poslouchej. Lidi na této platformě mají nejradši upřímnost a proto nebudu dělat žádný velký intro, žádný vysvětlování nebo něco velkolepýho. Řeknu akorát to, že chtěl jsem si zahrát Kingdom Come, teďka když tam vyšel český dubbing konečně, a chtěl jsem si ho zahrát celý, se všema sidequestama, celý kompletní průchod se všema DLCčkama, protože je to fantastická videohra. Logicky z toho nemůžu udělat Let's Play sérii, protože ty vyšly z mody v roce 2013, společně s tím, že ještě ta hra vyšla 2018, takže už není nová. Takže alternativní plán bude zpětně komentovat celý ten průchod, třeba 6-hodinový, a složím to do půlhodinového videa a budu to retrospektivně komentovat. Tohle rozhodně zní jako přírodní evoluce Let's Play formátu. Dámy a pánové, vítejte v... Ty píčo. Já ho přerazím. Tak toho vochrapu vzbuď. Jindro, vstávej. Práce nepočká. Mamo. Koukej vstávat, nebo tě přijdu probrat já, ty kůželína. Konečně jsem získal kontrolu nad Jindřichem ze Skalice, ale z nenadání má docela velkou díru v krku. Nemám sakra tušení, co dělá u té výhně, to jako poliká uhlíky nebo co? Takovouhle díru v krku nemají ani ty největší kuřáci. Na začátku hry si pomocí dialogových možností můžeš dát bonusy do dvou skillů. Dal jsem si výřečnost a výřečnost. Přesně proto, abych mohl zbít motherfuckery a potom je přinutit se cítit špatně za to, že jsem je zbil. Ideální playstyle. Musel jsem se držet od toho, abych dal strávení noci s Blankou, což zvyšuje vitalitu. Je ráno, takže je čas na pořádnou snídaní šampionů. V Kingdom Come sbírání jednotlivých předmětů znamená to, že Jindra fyzicky natáhne ruku a sebere ten předmět. Bohužel, když předměty sedí na stole, kde bys očekával, že si můžeš užít nějakou tu snídaní, je to docela velký problém. Respektive musíš praktikovat parkour a musíš fyzicky vylézt na ten stůl, abys vůbec měl možnost sebrat ty jablka. Ty, když si sedneš na tu lavici ke stolu, tak nemůžeš ty jablka vzít ani sníst. Ty musíš svoje špinavý haxny dát na ten stůl a skrčit se pro ně. Dalším logickým krokem pro Jindru je jít do spižírny a vykrást tam všechno ovoce a zeleninu. Tohle sice mají být zásoby na zimu, ale jak mám získat ten chleba, když neprodám ten chleba? Posléze proběhnu po nádvoří a kompletně ignoruju svého otce a jeho instrukce a jdu rovnou do vesnice. Tenhle slamák se mi velice líbí. Jako první quest si musíš naučit základy souboje, tohle se nedá přeskočit a je to otravná sekce a proto se jí snažím okořenit tím, že jdu nahánit ovce a snažím se je zbít svýma pěstma. Má to docela zajímavý výsledek, který jsem nepředpokládal, ale... Byla to větší zábava, než jsem čekal. Zkus seka z různých stran. Klíč je v tom být nepředvídatelný. Nikdy se neopakuj. Ale já stojím tady. Po tréninku si chci dát relaxační partičku kostiček, ale bohužel nemám žádné peníze. Tohle se jeví jako zásadní problém v našem Kingdom Come Let's Play Party 1 CZLP. Takže logicky zajdu za týpkem, co prodává uhlí a následně způsobím hladomor pro svoji rodinu tím, že prodám celý naše zásoby ze spíže. On to s úsměvem vezme a já konečně mám finance na to, abych mohl hazardovat. Moji rodiče jsou tak trapní, oni vůbec nechápou, že to není fáze a já se snažím pouze získat pasivní příjem pro naši rodinu. Myslím si, že později bych jim měl přehrát nějaký podcast Andrew Tate. Jsem si dost jistý, že v roce 1403, ve kterém se tady ta hra odehrává, by člověk jako Andrew Tate byl velice populární. No vlastně, když se nad tím zamyslím, tak on je extrémně populární i v roce 2023, což říká hodně o naší společnosti a chci si vydloubnout uši a vytrhnout oči při pomyšlení nad tímhle sociálním komentářem. Krajky, len, že já to vůbec hraju. Odešel se na to úplně vysral. Časně běžím za svým táto, abych mu řekl, že jsem vyhrál jmění v kostkách, ale on začne mluvit o tom, že proč ho kurva neposlouchám a že by potřeboval jedno chlazený pivo a že mám vybírat dluh od nějakého kundeše, který žije dole ve vesnici. Já to fakt nechápu. Ty rodiče dneska jsou fakt tyhle odtažený od reality a od svých dětí a jejich zájmu. Neuvěřitelný. Třeba ten slamák se mi velice líbí a ten vesničan byl dokonce tak hodný, že mi ho dal, zatímco si dával menší pauzu a lehnul si, protože byl hodně unavený. Ťuk ťuk, pane Kundeši, tady je finanční úřad. Když jsem ale řekl, že jsem z Berňáku, tak se nasral a začal mě bít.
byl trošku silnější, než si pamatuju, a nehrál jsem Kingdom Come už dlouho, takže jsem se nemohl tak dobře bránit. Co mě ale překvapilo víc v tady ten moment, bylo to, že Kundeš nezastavoval. Já jsem mohl jít na ves, já jsem mohl jít do hospody, ale Kundeš stále ze mě chtěl vymlátit všechny sračky. Když tu náhle, když jsem šel do hospody, přišli mý hoši, aby vymlátili sračky z Kundeše. Tomuhle se říká bro code, tomuhle se říkají homies v dřevácích. Při tomto zjevení se ale Kundeš zastavil a jenom stál na místě v defaultní pozici, absolutně bezbranej pro jakoukoliv bídu, kterou dostal. Avšak jeho zbytí spustilo cutscénu. Co se tady děje? Co je prosím tě, Václav, za krále? Říše se mu rozpadá pod rukama. Německý páni se jmenovali za krále Ruprechta Falckýho, protože Václav k ním nechtěl jezdit ani na sněmy. Němec si koleduje. Někdo musí udělat pořádek a říši zase sjednotit. Vypadá to, že Fizi na svém YouTubeovém kanále propaguje pro německé a možná i pro sudecké názory. Tohle nemůžeme tolerovat. Chtěli jsme mu jenom zhovnovat barák, ale v tu ránu jedna křivá hovnostřela zasáhla Humiho z Fizi Crew. Tohle logicky rozpoutalo bitku mezi Fizi Style Crew a Homies s dřevákama. Proces mlácení je ve skutečnosti velice jednoduchý. Stačí vzít něčí hlavu a spojit ji se svým kolenem. Opakujte tento proces, dokud se nepřítel nevzdá. OK, už by se mohl vzdát. OK, už by stačilo, ne? Kolik toho vydrží? Moji chábři vzali nohy na ramena a zdrhli votamať, ale já jsem si řekl, souboj ještě neskončil a proto jsem praštil Humiho tentokrát za tučnou pokutu. Počkat, takže když to je souboj o zhovnování baráku, tak je to zcela legální, ale cokoliv mimo to není? Poprosil bych studenty fakulty práv, aby vysvětlili. Vyvoláváš hrvačky a mlátíš lidi. Na to jsme tu dost hákliví. No, měl jsi se rozmyslet, co děláš. Takhle je to na pěkně masnou pokutu. Nemám na zaplacení pokuty a proto mě prostě vrhnou do žaláře ve svojí vlastní vesnici. Říkám si, pohoda, tak si aspoň odpikám trest a budu moc přemýšlet nad svýma chybama. Když tu náhle slyším hřev, křik z celé vesnice, plamen a kouř jí obklopuje a to je ten moment, kdy si uvědomím, do prdele, nechal jsem zapnutou plotnu. Najednou mi vzplanou dveře od cely a to je ten moment, kdy zemřu ve vězení. Můj krk měl děr už dost, nezvládl další znečištění hrtanu. Načtu předchozí save a tentokrát se málem zabit dobytkem. Při tomto zranění se naskytuje pouze jediná možnost, jít si zahrát pár koles v kostkách, kamaráde. A měl bys mi sakra věřit, že jsem toho gamblera obral o všechny peníze, které mu zbývaly. Jeho manželka už mu nikdy nedá. Stejně jako Kundeš mi nikdy nedá ty peníze, které mi dluží a bude radši skvatovat ve svojí světnici. Tento překvapivý postoj dominance mě vylekal a tak jsem se snažil zdrhnout, když tu ránu mě šel naprášit chlupatejím. Samozřejmě, že jsem z něj musel vymlátit všechny sračky, ale zase jsem se naskytl v žaláři, ve kterém jsem znovu zemřel. U třetího pokusu mě to začalo teda pěkně srát a tak jsem se kompletně vykašlal na jakýkoliv potičky a šarvátky s místníma hochama a šel jsem rovnou pro dluh. Kundeše, jsem kurva udusil! V pohodě, jenom v bezvědomí. Když mě ale znovu přišli stráže zatknout, uvědomili si, že tohle je Kundeš, takže mi všechno prominuli. Je diskriminace dobrá věc? Pane bože, co tu vyvádíte? Máte rozum? Okamžitě přestaňte, jde sem dráp. Obírání Kundeše byla možná krádež, ale bylo to, dalo by se říct, morálně šedé. Já jsem chtěl být ale morálně černý a proto jsem vykradl místní obchod. Já nevím ani, co jsem tady už dělal. Za moje prohřešky mě následovala stráž v obchodě a tak jsem šel a zabil stráž v obchodě na návsi. No tomu se sakra říká život výtržníka. Když jsem ale tátovi ukázal svůj CEO mindset v podobě donešené mrtvoly, řekněme, že nezdílel mé nadšení. Stráže, rychle, tamhle je mrtvola! Můj vlastní otec mě šel sničnout švestkám. Mám uhlí, záštitu i pivo. Můžeme začít. Výborně, tak jsem s tím, synu. Kde ses coural s tím pivem? Vždyť je úplně teplý a bez pěny. Skoč pro nový a peníze si sežeň sám. Za blbost se platí. Mě pogrilovala vlastní otec, zatímco na mě flexil se svým umem s meči. Přičemž já mám ten týž skill na bodu mrazu. Tohle ještě bude hodně práce. Když tu náhle se nad skalicí objevila masivní armáda,
Stovky korouhví nad hlavama. Myslím si, že máme problém, protože tyhle týpci vypadají, že mě přišli připravit o moji práci v tomhle videu, což je vyplenění skalice. V samotném čele seděl Zikmund. Myslím si, že mu říkali Zikmund, rezavější střecha, mokřejší sklep. Zábava ale skončila, když zavelel a poslal tisíce slova, teda Maďaru, na naši rodnou výsku. Že Maďarsku vládne ultrapravice? No, můj otec jim ukázal ultrapravačku, kterou sesekal všechny parchanty, co mu stály v cestě. Bohužel my Češi máme jednu takovou slabinu, a to je invaze od Němců. A oni bohužel vypadali, že jednoho takového Němce mají ve své armádě. Při útěku máš možnost zachránit Terezu před kumánama, jenže tentokrát jsem reálně nic neudělal, i tak jsem ji zachránil. Mám pocit, že asi prostě vycítili, kdo je ten správný alfa samec v našem okolí. Ujíždím na koni směrem do Talmberga, ale dělá se to docela těžko, pokud tě kumán může střelit do hlavy za jízdy a to tě schodí na zem. Legit jsem neviděl za celý své hodiny v Kingdom Come, že by tohle se mohlo stát. No, zemřít jako cvičnej pohyblivej cíl je jedna z těch úctyhodnějších smrtí v tajitom průchodu. Serou tě kumáni, který tě pronásledují na koni a střílej na tebe lukem, praště jich koně mečem a on automaticky vyloží kumánský náklad na nejbližší zem. Potom už tě logicky nemohou nadále pronásledovat a počkat, proč za mnou furt jedou v týka scéně, když jsem je sundal? Mohu tě ale ujistit, že talmberští zaměstnávají pouze ty nejlepší ostrostřelce. Moje noha! Na hradě jsem si ale potom mohl vzít, co jen hrdlo ráčí. Bohužel mi nedošlo, že mé pojistka nezahrnuje jídlo, který je na poličkách. To se shodou náhod považovalo jako krádež. Nemám tušení, jak to místní mutanti mohli poznat. Potom, co jsem byl zatčen, jsem byl ale i hned propuštěn, protože hra říká, že nemůžou věznit našeho hrdinu. Prostě v tajtý fázi příběhu je debilní, aby tě mohli zavřít na několik dní, protože to do toho narrativu nesedí, takže to můžeš zneužívat, ne jakoukoliv kulišárnu. Takže jsem se logicky vrátil a vykradl nejen poličky, ale celou spižírnu. Tahle nově nabitá vědomost je definitivně síla ve špatných rukou. Sleduj mě, jak vykradu celou talmberskou zbrojnici. A nejen i luky, ale i štíty a zbroje. Upřímně zase na druhou stranu, kdokoliv, kdo tohle neudělal ve svém průchodu Kingdom Come, tak je absolutní loser, plus L plus poměr, plus si bez rodičů, plus... Když si to ale tak vezmu, tak já vlastně neumím ani konverzovat normálně. Já prostě zmizím při dialogu a najednou se objevím po levé straně paní Stalmberga. Večer byl vyhlášen poplach a všechny stráže se museli dostavit na hradby. A proto tady ten jeden strážník, který zaspával, určitě nikomu nebude chybět. A už vůbec rozhodně nikomu nebude chybět jeho zbroj, kterou bych si velice rád vzal. Nejdřív se musím vrátit do skalice. Co bys tam dělal, ty blázne? Nemůžu tam rodiče nechat... Nenechám jejich těla hnít na ulici. Až se o ně postarám, tak za vámi přijedu. Ať tě ani nenapadne se tam vracet, ty osle. Omrzel ti život? Ale pane! Mlč! Tvého otce je mi líto, ale tím, že se taky necháš zabít, mu nepomůžeš. Ráno jsme znovu konfrontováni Zikmundovou armádou, jenže tentokrát to možná má jiný výsledek. Stejně jako má jiný výsledek ta čeština, která, já jsem jenom restartoval hru, ale najednou je tam nějaký jiný dubbing. Nejsem si jistý, jestli tady to má být ten správný. Poslechněte sami. Do piči, já jsem slepý jak patrola. Vidíš zadu něco? Bo já nevidím nic. Tomu se říká kůňbor. Guten Tag, silná pila, laso. Guten Tag, plešatej Freddy Mercury. Použil tě nejspíš sklamu, ale na Talmberku žádnej papír ani šmaudovou trávu nenajdeš. Ani nevím, co to znamená. My na Talmberku to ale ťák nepožíváme, my si prdel od pradávna vytíráme rukou. Jdem si dát tu čmaudovou trávu, Jirko? A pak se pořádně vykodíme. OK, jenom si z vás dělám prdel. Díky Marby za dubbing. Ovšem, co je oficiální, je i japonština, která byla přidána součástí toho updateu s češtinou. A musím říct, je docela dobrá sakra. Kesano Sigismundu no houmon ni wa odorokasareta. Mattaku yo. Ano gundan no okina koto to ittara.
厳し教が話術に長けていてよかった。でなきゃ私たちは虫のように殺されてたわ。Na Talmberku je, pro naše štěstí, pradávný předek Čeklauda, který může odkoupit všechno kradené zboží, které můžeš z toho hradu odtáhnout. Skvělý zisk na začátku hry. Když se ale na druhou stranu podíváme na špatný zisk, je to ku příkladu tady ten kůň, který když ho ukradneš, nedokáže skočit z mostu dolů do příkopu pro náš útěk z Talmberka. Následně mě stráže strhnou do samotných textur pod most a možná jsem dostal celkovou mozkovou obrnu. Nakonec mi to ale podaří. Mám pocit, že jsem se probagoval přes textury, ale podařilo se to. V plné rychlosti jedu z Talmberka, když najednou mě chytí stráže, který jsou skrytý ve křoví. A já jsem maskovaný jako slaměná střecha domu. Kingdom Come Deliverance, dámy a pánové, King poprosil by Kingdom Come Deliverance. Úspěšně se dostanu zpátky do skalice, abych pohřbil těla svých rodičů, když tu náhle Humis Fizikru a, o můj bože, Andrew Tate? I first made my millions of dollars. The first time I ever became a millionaire was with Webcam Studio. I've always been rich, but I'm not just rich because of money. You have to understand, I'm rich because of a bunch of things that money cannot buy. If the bullets start flying, me and my 10 friends, we all die, or no one dies. Having that brotherhood, having women who... I want money. Jindrův největší idol a nyní se na něj vrhnul jenom kvůli tomu, aby Jindra zaplatil subscription u jeho webcam servisu. Chce po ním, aby si zaplatil kvalitní ženy. Já už ale mám předchozí zkušenosti, takže vím, že když si stoupnu na naštípané polena, tak Andrew Tate se ke mně nebude moc přiblížit. Naštípaný dříví mu totiž připomíná práci sedláků a proto se jí nechce dotknout. Bohužel v současném roce 1403 neexistuje Twitter, díky bohu, ale zároveň to znamená, že ho nemůžu zabanovat. A tak se ho nikdy pořádně nezbavím. Nakonec je to tragické. Jindra umírá rukou svého největšího idola a to jen kvůli tomu, že Jindra nepronásledoval cíle jako kvalitní ženy a pasivní příjem. Na poslední chvíli se mu ale postaví ženská, mlynářka Tereza. Andrew si myslí, že tohle je jasná výhra, ale zapomněl, že kdykoliv, kdy debatuje s ženou, tak upozorní místní autority na jeho přesnou pozici. Jindra je tedy schopen tohle všechno přežít, bohužel ale přišel o svůj dům, rodinu a otcovskou figuru. Takže co vlastně teď? Byli jsme schopni se uzdravit jenom pomocí mlynáře Peška, který ubytoval mě a Terezu. Tento mlynář je ovšem extrémně založen a nemyslí si, že si to můžeme odpracovat jenom nějakou lopatou. Teda vlastně můžem si to odpracovat lopatou. Ale k tomu později, protože teďka jdeme i hned po našem zotavení navštívit místní lázně a koupit si vyprání, vyléčení a ženu. A věř mi tomu, že jsem smlouval o ceně tý ženský. Těch peněz určitě litovat nebudeš, to ti zaručuju. Jo, já vím, asi mě chcete odsoudit, ale věřte tomu, že já se snažím pouze roleplayovat. Po tom, co Jindra ztratil všechno, je to docela těžká rána. Mnoho mentálních poruch má své spouštěče, nebo triggery. A věř mi, že tady to byl dostatečně velký spouštěč na to, aby Jindra byl teďka trošku psychopat nebo až bipolární. Nyní jediné, co ho zajímá, je pomsta na jeho předchozím idolem, nyní Nemesisem. Tohohle dokáže docílit pouze pomocí velkého balíku peněz. Jak je teda návštěva lázní s tímto spojená? No, víte, v Kingdom Come je takovej buff, který mu se říká Alpha Samec, který získáš pokaždý po koitu. Tenhle potom zvyšuje celkové charisma, tudíž kdykoliv, kdy chceme si boostnout svoje charisma a svůj šarm, musíme se vyspat s holkou. Zajímalo by mě, co by bylo za bav, kdyby jsme se vyspali s mužem, ale dost pravděpodobně by nás prostě dali na hranici a podpálili. No, říká se, že žádný dobrý křesťan by neměl jít vykopávat něčí hroby, ale kdo říká, že máš být dobrý na to, abys byl křesťan? Historie je tady toho svědkem. Dostal jsem za úkol od mlynáře Peška, abych vykopal něčí hrob a ukradl mu prstýnek. Bohužel popravčí, který pohřbil tady toho neboštíka, je ještě větší křivák než já. Musím být ještě větší prašivec než tenhle prašivec. Tak mu jebnu do kuřete, přičemž se automaticky vytrhá všechno peří a předhodím maso psům, aby nedělali povyk ohledně toho, že jsem na jeho pozemku. On je zrovna ale doma, což znamená, že je čas na bitku, kamaráde.
Bohužel jsem trošku podcenil svého nepřítele a on má mnohem větší sílu než já. Já jsem se zrovna právě teďka zbudil jako z mrtvejch, takže nejsem extra silnej. Dostávám docela na prdel, ale v tu ránu se mi zvýší má síla, což znamená, že si můžu vybavit nový perk v přetlačování. Znamená to, že teďka většinu přetlačení vyhraju. Takže ho prakticky zamknu na místě a on nemůže nic dělat. Nechám ho naživu, což by samozřejmě znamenalo, že by byl svědek k tomu, že jsem ho napadl a okradl. Naštěstí jsem si vzpomněl, že v tady té době sice Kat dělal práci, kterou nikdo nechtěl dělat, ale nebyl vůbec respektovaný a nikdo ho neměl rád, takže jsem docela v suchu. Tenhle prsten teď mám doručit dalšímu mlynáři, který ho vezme do ruky a zahodí ho z okna, protože říká, že je to jenom test. Byl to jenom test, to, že si zbil toho Kata, byl to jenom test, že si vyhrabal hrob něčí, byl to jenom test, že si mu zavraždil jednu slepicu. Test na to, jestli máš koule vydělat pořádný balík peněz, kamaráde. A jako kdyby to byla karmická intervence, když cestuju zpátky, jsem přepaden ozbrojenci a bohužel téhle potyčce jsem se nevyhnul. No a pamatujete si, jak jsem se nechal ostříhat a navštívil jsem holky v lázních? Nyní mám dostatečný charisma na to, abych přemluvil tyto lupiče. Opravdu mě chceš připravit o všechno, co mám? Mě? Bezbraného poutníka? Zatímco se po zemi potulují hordy kumánských pohanů obtěžkané uloupeným stříbrem? No, na tom něco asi bude. Možná. Možná bys mohl prostě rychle zmizet. Padej! Dokážu si i promluvit svoji zdarma cestu do Ratají, ovšem co už není zdarma je to, že mají namátkovou prohlídku. Tento systém je tady zabudovaný na všiváky, jako jsem já. Týpek mě prohledá a... To si ze mě děláš prdel? Koukej sem navalit všechny ty kradené věci. Dobře si tě budu pamatovat. A teď můžeš dovnitř. Vidím, že při mém stylu hraní budu mít problémy s autoritama v tajto městě. A tak si musím získat reputační nadváhu u samotných občanů. Zaplatím apatikářovi za moje léčení a potom jdu a dám napít jednomu holomkovi na pranýři. Mám u sebe jenom pálenku, ale on mi poděkoval. Za chvíli bude mít větší žízeň. Jindřichu, kde se tady bereš? Myslel jsem, že je s tebou amen. To je dlouhá historie. Jsi Lokna? Milan říká, že tě musím porazit, než mě přijme. Nejseš ty mladý kovářský. K čemu by ti tohle bylo? Tu s náma nežiješ ve špíně. Ratajští uprchlíci se utábořili v Ratajích. Tohle ale znamená, že získávají peníze jakoukoliv levotou, na kterou dostanou své pracky. Naše první levota bude mlátit tyhle uprchlíky pro nějaký ten jednoduchý zisk. Z těch samotných zápasů možná moc nedostaneš, ale když potom vymlátíš ty uprchlíky do bezvědomí a okradeš je, mají u sebe docela dobrý dýško. Není to vůbec těžký, jsou to vyloženě bezdomovci a tak mají malou sílu a ty je můžeš vždycky zatlačit, pokud jsou zády ke zdi a to znamená, že přetlačíš díky našemu předchozímu perku, který jsme si dali. Problém nastává u finálního oponenta Máchala, který je o něco zdatnější, protože je místní. Ten mě ku podivu vyklepal. Tohle je můj první průchod, kde ze mě vůbec vymlátil sračky a má to docela divný následky. Najednou jsem dostal paralýzu a začnu sebou chvět na zemi. Jsem si dost jistý, že mám epileptický záchvat. No a léčba epileptického záchvatu v tajtom roce je... Prostě vstaň a rozchoď to, kamaráde, protože jdeme na další kolo, kde ho přetlačím, už na ně nemám nervy a je v hajzlu. Musím přiznat, že má fakt fajnovej čepec. Co tu hledáš? Nemáš co na práci? Ne, takže nemám. Vo všechno mě připravili Zikmundovi lupiči a zbyla mi jenom žebrota. Nemám na tebe čas, blbečku. Aby tě mor schvátil, tebe i tvý potomky. Když se eventuálně rozhodnu na něj být hodnej, tak mi řekne, že pro ní má menší prácičku, což není nic jiného než okrádání. Bohužel je to okrádání vysoce postavených lidí v samotných Ratajích. Tohle nebude jednoduché. První cíl je strážník, který má normálně hlídku, takže si musím počkat do večera a potom se infiltrovat do jeho baráku. Když se pokusím o kapsářství při jeho spánku, tak mě i hned detekuje a jde po mně. Je čas načíst předchozí save. Tentokrát rovnou půjdu a přidusím ho, protože jak mu mě může detekovat při kapsářství, když není při vědomí?
Což při spánku vlastně není taky, ale tady to je jistější. Bohužel zrovna jeho manželka přijde domů. Na náš třetí pokus si dávám pozor na manželku, podusím ho a získám všechen ten loop. Když se s tím loopem vrátím zpátky za vagabundem, on spí a kompletně ho nezajímá, co jsem právě udělal. Do prdele, proč si myslíš, že ti to nesu večer? Já nechci být viděnej, ty vole, že mluvím s takovou sračkou, jako seš ty ve dne! Nicméně, jak jsem říkal, tak Jindra je bipolární. Bipolární na obě sociální strany. Okrádám výše postavené občany, ale zároveň ty největší sedláky a ratajský uprchlíky. Nediskriminuj, buď férový na všechny. Pro moje neštěstí je kapsářská minihra absolutně zmrcká a chvíli trvá, než se ji naučíš. Vždycky někoho musíš chytnout za kapsu, přičemž na něj musíš konstantně mířit. Držíš Ečko a načítají se ti sekundy, jak dlouho vydržíš v jeho kapse. Tohle musí zůstat zelené, jinak tě spatří. Jakmile se dostaneš do jeho kapes, můžeš projíždět okýnka a vybrat mu kapsy. Přičemž na to máš ten daný čas, který jsi vylovil. Každý ukradený předmět snižuje ten čas, jak dlouho tam můžeš být, ale když jsi zkušený, dokážeš vybrat celý inventář na jeden zásah do kapsy. Netřeba říct, že jsem šel a vykradl celý uprchlický tábor a nebudeš tomu věřit, ale mají docela dobrý finance u sebe. OK, pak jsem ale reálně potřeboval někde složit hlavu ke spánku. Kundeš zní jako skvělý cíl, tak jsem omráčil Kundeše, abych se mohl vyspat v jeho posteli. Někdo mě ale naprášil fízlům, což nechápu jak, já jsem se tulil ke Kundešovi a zahřívali jsme se společně, jaký tohle přestupek. Ujistil jsem se, že budu ten, kdo se zasměje naposled, protože vykradu kapsy i tomu strážníkovi. Vagabund pro mě ještě má nějakou další prácičku, ale upřímně jsou to věci, které jsou označeny jako aktivity, což znamená, že to jsou tak nějak jako repetitivní, ne tak propracované questy jako všechny ostatní, což znamená, že jsem šel a poškrtil nějakou random služku. Promluvil si s vagabundem, kde na mě již při dialogu čekali Benga, aby mě mohli zatknout. Naštěstí mě zatknuli pouze za pohmoždění a ne za krádež, což znamená, že jsem se všema kradenýma předmětama zdrhnul z ratají a prodal to mlináři Peškovi. No tak tomuhle říkám zisk. Pro vagabunda jsem okradl ještě jednoho člověka tentokrát, dokonce i ve dne. Můj skill se zvyšuje. A potom jsem zaskočil do ledečka pro okradení jednoho kupce, tentokrát zase tradiční metodou. Když jsem se ale vrátil za vagabundem pro odměnu, byl na pranýři, protože ten idiot není schopný držet své ruce od cizích kapes. V mezičase sleduji, jak ten strážník v pozadí se snaží na mě naběhnout a zatknout mě, ale já se přesouvám z té platformy a zpátky. A jeho pathfinding není schopný se s tím vypořádat. No, vypadá to, že se budu muset registrovat jako živnostník a jít pro nějakou vlastní práci. To už si ale povíme u další epizody a pokud jsi dodíval až do tady toho bodu, tak pravděpodobně se ti to video líbilo, takže bys to mohl ukázat tím, že tam klikneš ten palec nahoru a napíšeš nějaký komentář, protože aspoň díky tomu algoritmus to zvedne. A víc chábrů s podobným humorem jako ty budou moc zhlédnout tohle video, protože jak se mají sakra dostat přes všechny ty Roblox let's play ke kvalitní tvorbě. Ok, dobře, tohle znělo egoisticky. Do prdele. Nechám vám to tam, protože jsem vyloženě na konci videa a už jsem docela unavený a je to 30 minut. Do prdele mějte se.